Vymyslel jsem si song pro naše krásné reakce, jo? Takže poslouchejte. A tak a další reakce. Je to hezký, napište do komentářů. Dnešním slovem do komentářů je hezký, ok? Napište tam prostě hezký, ok? Všichni napište dolů do komentářů hezký, až aspoň si tak trošičku věřím, jo? Takže všichni dnešním heslem do komentářů, kde dostanete srdíčka, budu se pokoušet zase dát všechny, takže napište do komentářů hezký, budu to tam čekat na ty prici. Tak jo, jdeme na video. Hola, já jsem Tak a dneska zrovna další videa. Dneska to budu teda další reakce, jak jste slyšeli už krásnou songu na začátku, tak dneska to budu další reakce. Ještě před začátkem videa vám chci říct, že tady dejte zase 3000 lajků, naše krásná hranice. Ještě nezapomeňte, prosím, dejte follow na Instagram, sdílejte tohle videjko, napište do komentářů teda hezký slovo hezký a rozhodně dejte odběr, protože se blížíme jistě 100k a to bude za chvilku těch 100k tenhle měsíc a uvidíte, že budeme mít 100k na tu prici, budeme boží. Vy jste boží, i teď jsme boží, vlastně, že jo, tak jo. Jdeme na to, dneska to budou reakce na ty nejlepší školní věci, co prostě existují. Nemyslím jako, že průpisky nebo něco takového, ale myslím, že třeba ve škole mají nějaký tobogán nebo prostě ve škole mají, já nevím, klouzačku, mají tam třeba koupaliště nebo něco takového. Prostě tyhle věci, prostě nejlepší věci ve školách. Já si myslím, že můžeme jít na to. Nezapomeňte napsat do komentářů hezky a my se teda pustíme na reakce. Jdeme na to, necipirci. Pupu! Tak jako první obrázek tady máme nějakou technickou univerzitu v Mnichově. Té technické univerzitě, to je prostě vysoká škola. Technická univerzita je vlastně vysoká škola a tam na vysoké škole mají tobogány na oběd. Proč to nemám já ve škole? Proč? Proč oni ho a já ne? Kde je prostě tam, kde je ta férovost, já chci taky prostě tobogán ve škole, koukejte. Oni prostě si koukej z nějaké třídy, z nějakého patra, z nejvyššího patra si prostě sklouznou dolů na klouzačce na oběd, chápete to? Prostě řeknete si, OK, nechci chodit po schodech, zajdu si po tobogánu. Představte si, když nestíháte na hodinu a jste v posledním patře, nestíháte na hodinu a prostě po schodech to rozhodně nestíháte, tak zajdu s kluzavkou tobogánem a jsem na hodině hnedka teďka prostě, je to boží. What? Dost žárlím, musím říct, že dost žárlím a jdu radši dál, protože tohle už nechci prostě. OK, jdeme dál. Tak jo, tady máme další obrázek a tohle je učebna matematiky. Určitě všichni znáte matiku a znáte tam takové ty pravítka. Tak počkejte, mám tu možná někde pravítko, počkejte, nemám tu pravítko, sakra, kde mám pravítko? Prosím, máte nějaké pravítko, akorát máte takové to kulaté, kde jsou prostě ty úhly napsané, jo? Tak oni to mají takhle na dveřích prostě. Takže třeba týpeček někde, ten matikář, ten učitel na matiku řekne třeba otevři dveře do úhlu 60 stupňů, chápete? A on proto prostě otevře tam, kde je napsané ta 60, jo? Prostě určitě to znáte, je to hustý, je to docela jako takový srandovní by se dalo říct, chápete, prostě je to takové zlepšovadlo do školy, chápete, sice matiku by jsem nesnášel i tak, ale je to dobrá věc a možná by jsem se zasmál, kdyby nám to dali do školy, chápete, prostě je to takové na zasmání pro nového člověka, když tam asi chodíte furt, tak to už prostě nevnímáte, takže tak, no, jdeme dál. Tak jo, jako další věc tu máme periodickou tabulku prvků, nevím co to je za školu, ale takovouhle periodickou tabulku prvků mít ve škole, cože, jako? Kdo ještě neví, co je periodická tabulka v prvku, tak si to rozhodně najděte na Google, určitě si to tam napište. Periodická tabulka prvku a jsou tam vlastně všechny prvky, jako je třeba železo, kov, plast a takovéhle blbývny. A tohle je akorát tady v téhle periodické tabulce prvku úplně všechny ty látky ukázané, ale oni jsou v realu ukázané, že tam jsou prostě reálné věci, chápete? Takže tam jsou i prostě třeba, já nevím, i diamant a tak tam jsou, chápete? Takže prostě to je hustý, že tam mají i diamanty, že tam mají i zlato a další tyhle kraviny, prostě je to dost hustý. Tak jo, oh my god, tady škola prostě na stromě, chápete to? Kdo by nechtěl školu na stromě? Tam jíst oběd u stromu prostě, chápete to? To je prostě jídelna nebo škola na stromě a vypadá to strašně krásně, jo? Jako kdo by to nechtěl, oni tam třeba i lezou po stromě, koukej! Oni tam lezou i po stromě, ne! To je v nějakém Japonsku. To není škola, to je mateřská škola dokonce. No sakra, kdybych to neměl v mateřské škole, tak asi jsem fakt Tarzan, prostě. Jak jsem byl malý, tak jsem taky jakoby lozil po stromech a vente si. Oni to mají rovnou ve školce, takže jakoby oni můžou líst po tom stromě. Oh my god, to je dobrý. Tak to je fakt super, jako. Tak to bych chtěl taky ve školce. Určitě byste to chtěli i vy. Určitě jo. Tak jo, jdeme dál. Jako další, tady mám nějakou funny věc, určitě znáte, to je prostě nějaká černá herečka, nebudu to říkat, prostě je to nějaká herečka, taková známá docela, prostě, a na ní se zavěšují nějaké kabely, že jo, prostě od něčeho, nevím od čeho, to je od telefonu a tak, a vypadá to, jako by to byly její vlasy, její dredy, víte, jak mě třeba Selassie dredy, tak to vypadá prostě jak dredy, jak by ta typka prostě na sobě měla dredy, vypadá to fakt pěkně docela, je to pěkný, musím říct, že to je fajné vymyšlené, takže tak, je to fakt jako super, tohle je lehké si dělat do školy, tohle si může udělat do školy úplně každý, sice nevím, co by tam dělalo tolik USB, jo? Ale dobrý, jdeme dál.
Tak jako další věc, tady máme automaty, tady máme normálně automaty na školní potřeby. Tak to by potřeboval asi každý student. Aspoň já, protože já jsem takovej ten, co si prostě nechává doma pouzdro. Já vlastně ani nemám. Já jsem neměl za celé 3 roky střední pouzdro. Jen jsem to měl hozené v tašce a potom jsem to 3 roky hledal. Prostě průpisku. Vemte si. Koukejte, tam máte tušku, tam máte nějaké další tušku, tam máte průpisky, takže tam máte i prostě knížku, jo, za 50 centů, jako tam máte i sešit. Je to prostě dost důstý, jako. Asi bych si tam chodil každý, kdybych měl peníze, že kdybych měl nějaké centíky, tak bych si tam asi chodil pro něco, protože to je fakt jako pěkný, jakože myslí takhle na studenty. A rozhodně by to potřebovala každá škola tady v České republice, protože vím, že i v naší třídě nejsem to jenom já, kdo si furt zapomíná průpisky, pastelky, tušky, gumy, sešity, ale i ostatní, jo. Takže bychom to rozhodně potřebovali, že jo? Že jo, Češi a Slováci, že bychom to potřebovali do škol. Musíme říct něco školnímu družstvu, nebo jak se tomu říká, nějaká ta firma, co dělá to. Školní, nevím, to je jedno, jdeme dál. Tady máme školu, která má prostě uprostřed celé té školy, má díru, jo? Do jídelny, tam je prostě u jídelny díra, jakoby v tom, takže když prší, tak tam je přímo taková prohloubená země, aby si děti mohli hrát potom v kaluži, která tam prostě naprší. Je to dost zajímavý. Musím říct, že asi by jsem si tam vyhrál. Je to zase asi podle mě nějaká mateřská školka, nebo aspoň první stupeň základní školy. A tak Japonsko, to vypadá zase na Japonsko, tam to prostě mají úplně jinak, tam nemají první a druhý stupeň školy, a tam to mají nějak jako nižší střední, vyšší střední a takovéhle blbosti. Ale koukejte, tady je prostě nějaká díra prostě ve střeše, oni si tam prostě koupou, když třeba naprší a je třeba teplo, protože tam mají asi furt teplo, a když tam naprší, tak tam mají prostě loužičku, kde si můžou hrát. To tam je přímo udělané proto, aby si tam mohli hrát, chápete? Takže to není, že to je zakázané si tam hrát nebo něco takového. To tam prostě tak je. A je to dost hustý. Jdeme dál. Tak jo, jako další obrázek tady máme. Víte, co tam je? Koukejte, tam napsané. Instantní odstranění stresu. Bubble wrap. Víte, co je bubble wrap? To je prostě ta pukací, jak to říct? Jak vám chodí třeba pošta, tak vám k tomu dojde, aby se nezničilo třeba. Jak vám přijde mobil, tak tam je taková ta pukací folie. Jak rozbalíte nějakou věc a máte tam tu pukací folii třeba, tak si to vždycky pukáte a vždycky vám to třeba zruší stres, nebo to je prostě super úplně na hraní, chápete? A normálně tam to mají ve škole. Třeba u nějakých zkoušek. Oni to vždycky dají třeba na nějaké písemky nebo tak. Takže když třeba píšete písemku, tak to máte v druhé ruce a píšete. Samozřejmě asi nějakém studenty by to určitě třeba štvalo, ale tak když to je pro stres, tak to je pro stres, tak si to vezmete do ruky. Jednou rukou píšete test a druhou si pukáte tu folii, je to hustý, že to je takhle ve škole a myslí takhle na studenty. Fakt hustý, chtěl bych to taky, jako rozhodně. Asi tam pořídím pukací folii, ale myslím, že kdyby jsme psali test, tak ta učitelka mě vyhodí ze třídy a rovnou i ze školy, kdyby jsem tam pukal z pukací folii tady v Česku. No, možná to jednou zkusím, možná jo, tak jo, asi možná, určitě, nevím. Tak jo, jdeme dál. Jako další věc tady máme. Tak to by se chtěl taky ve škole. Vždycky si říkáte, co ta učitelka tam dělá? Co ta učitelka tam dělá? Ona si nás vůbec nevšimá. Někdy třeba nemáte rádi nějakou učitelku a myslíte si, že je třeba pořád na Facebooku. Jednou se mi to stalo, jednou na základce jsme měli učitelku, která tohle dělala. Že prostě nás neučila, ona nám dala nějakou prostě prezentaci a z toho jsme si měli opisovat učivo. Ale ona byla přitom na notebooku prostě a koukala se tam na Facebook a tak. Prostě my jsme to všichni viděli, protože to šlo vidět jak cip. Ale koukejte, kdyby tam bylo takovéhle zrcadlo, tak ona by si ani neškrtla na svém Facebooku, jo? Koukejte, protože tam vidíte úplně všechno, co tam ta slečna dělá, co tam ta učitelka prostě dělá nebo učitel, jo? To je prostě hustý. Třeba tohle je asi hodina vaření, protože vidím, že tam je i trouba a že tam jsou nějaké prostě misky a tak. Takže prostě, když jste kuchař nebo číšník nebo nějaké tyhle blbosti, tak se to rozhodně hodí. Nebo prostě normální škola třeba na fyziku nebo tak, když tam děláte nějaké projekty, že jo, jak tam vybuchne třeba vám celá třída, no to asi neděláte ve fyzice, no. Ale prostě hodí se to do takovýchhle věcí, do takových hodin a je to docela pěkný. Je to pěkný, není to zlý. A koukejte, ta typka se může v klidu otočit ten učitel a prostě se tak upravit, víš co, na to zrcadlo. Prostě je to pěkný a jdeme dál. Tak jo, jako další a poslední obrázek tady máme tyhle super schody. Tohle by jsem do školy potřeboval. Sice, jak tohle může být někdo ve škole? Protože vždycky ve škole je prostě i v našich pravidlech v Česku, ale myslím, že v Americe to tak není, protože tam běhají všichni v Americe, že? Po chodbách a po schodech. Prostě koukejte. V Americe nemají prostě v tom školním řádu napsané, že nemůžou běhat po chodbách. Já si myslím, že oni můžou úplně v pohodě běhat po chodbách, když třeba nestíhají. Takže koukněte. Tam je schodiště rozdělené na 3 části. Jedna je walk, jakože chození, normální chození, do schodu jako normální člověk, tam
třeba chodí učitel nebo něco, pak tam je run, to by jsem vždycky chodil já, protože já vždycky nestíhám do školy, že jo, takže by jsem tam furt běžel po té dvojce. A trojka je text. A asi si říkáte, co jako text nebo tak, prostě když nějaký týpek chodí s mobilem, prostě kouká se do mobilu a tak, takže si půjdete na tu třetí stranu a bude si tam psát v pohodě v mobilem a nikdo ho nebude rušit, nikdo ho nebude žduchat. Je to prostě dobře vymyslený, musím říct, že tohle by jsem chtěl do školy, protože tohle by mohli udělat každé školy. Sice já nevím, jestli se v našich školách může běhat, já si myslím, že ne, protože já vždycky jak běhám, tak mě vždycky zdupou, že co běhám nebo tak, prostě nějaké ty staré učitelky, chápete, prostě je to hnus. Tak jo, tohle byly ty nejlepší věci ze škol, musím říct, že fakt byly nejlepší a chtěl bych pár z nich, třeba ten tobogán nebo nějakou tu kaluž nebo tyhle schody nebo ještě ty automaty bych jsem chtěl do své školy taky. Takže tak, co byste chtěli z těchto věcí do své školy? Určitě to napište do komentářů, napište tam teda naše dnešní slovo hezký, napište tam dnešní slovo hezký, dejte rozhodně like, třetí se lajku, sdílejte, nezapomeňte odebírat, dejte mi follow na Instagram a já si těším dalšího videa nebo člověku s těm a účet prosím a čus! Dobré. A dejte mi odběr na druhý channel, protože tam budu za chvilku točit, protože mi přijde mikrofon na zrcadlovku, takže tam budu za chvilku točit, takže tak, čekejte to, čus!